přístroje, vaše spotřebiče. Když ne, tak si vezmete, když je teda v noci nebo zatažíno a nemáte to kombinované třeba s nějakým jiným zdrojem, tak si vezmete ze sítě. To znamená, že ty takzvané stabilní zdroje, jak tady bylo řečeno, ty tady budou odebírány jenom v některých chvílích. A pak samozřejmě ta jejich cena exponenciálně poroste a tím skončí. Otázka je, že se proti tam budou nějak legislativně bránit. Například dneska je výkupní cena, pakliže spotřebujete příliš velikou, já teďko nevím z paměti toto číslo, když spotřebujete nějakou nadlimitní část té vlastní vyrobené elektřiny, či spotřebujete na vlastní spotřebu, tak potom ta výkupní cena je nižší. Přece by ta legislativa měla fungovat tak, že by naopak tu autarkii podporovala. To, co si vyrobil, si spotřebuješ, my ti něco trošku přidáme, takhle je to třeba například v Německu. A pak se nemusí vymlouvat na to, že musí tedy budovat rozsáhlé distribučníové sítě. Já bych tomu zase měl úplně jiný vhled, že určitě pak, když se chceme vymotat z toho konceptu, tak jak ten problém teď všichni cítíme, tak určitě musíme stavět malý zdroje a na místě, kde se spotřebuje ta elektřina. To je prostě jednoznačný směr. Jestliže vyměníme velký atomový elektrárny za velký fotovoltaické elektrárny, které zase znova budou mít stejný majitele, stejný ty, tak to asi nezměníme. To, co jsem říkal, když změníme jakoby zelenou energii, ale koncept ponecháme, je to vždycky cesta do pekel. A pak mě vždycky napadá jedna taková jednoduchá otázka s tím zeleným bonusem, který je nám vlastně daný všem k nám do schránky k tomu elektroměru. Jo, já vlastně, když jezdím autem, tak jsem si říkal, kdyby vlastně ty politici a stát vlastně vymyslel teda pobídku investorům soukromým, že za jeden kilometr silnice vybudovaný dostanete za prostě peníze pevný, stejně jako na zelený zdrojí a každý bychom měli ten kilometr metr v tom automobilu. A teď bychom jezdili a přišel by regulační úřad na dálnice a silnice a řekl, už nejezdíme. Jo, už je to moc drahý, protože podívejte, kolik prostě už bychom projeli. Teď už nesmíte prostě dál stavět, sice tady nevede silnice, tak jako se nedá nic dělat. Já nevím, proč dálnice jsou přeci placený taky nějak. A právě to je otázka třeba na pana Brusíka, kdo tomu rozumí, že já vůbec nevím, jak to takhle funguje s tím velkým rozpočtem. Ale dálnice, všechno je to placený z rozpočtu. A najednou jako obnovitelné zdroje jsou takzvaně hozený na nás, na spotřebitele. Protože vlastně asi nejsou nikde jako peníze, nebo jak se to vlastně vymyslelo, tohle ten vlastně poplatek? Já teda absolutně souhlasím s tím, že teď tou cestou, jak si ven, jsou takové zdroje, které respektují měřítko. A vlastně, když se podíváme na to, kam jsme se dostali, tak ten problém vznikl v tom, že vždycky nějací darebáci vstoupili do toho perspektivního oboru obnovitelných zdrojů, využili nějakých svých kontaktů a nastavili podmínky, takže z toho udělali velký peníze. Pak se to popsalo a začal útok na obnovitelné zdroje. Čili prostě první ta fotovoltaika. Ta mohla být regulována o rok dříve a jsem zvědav, jestli regulační úřad někdy najde kuráž publikovat e-maily, kterými včas někdy v září informovali, že jste byl tedy na úřadě v září 2009, takže mi nemusíte odpovídat. V září 2009 informoval hospodářský výbor parlamentu a ministerstvo průmyslu té slavné Fischerovy vlády, že je nebezpečí velkého nárůstu instalací fotovoltaiky, že je potřebné upravit drobně zákon, aby se snížila cena, která je mimořádně komfortní a táhne prostě investory a spekulanty. A tehdy vlastně nikdo nekonal, ztratili jsme jeden rok. A ten jeden rok rovná se nárůst instalovaného výkonu o zhruba 3/4 v těchto velkých parcích na polích, ale hlavně je to zhruba 18 miliard korun ročně, které nám budou každý rok příštích 13 let vždycky připomínány, že podívejte se na ty obnovitelné zdroje, už je to moc, už je nesmíme podporovat. Tak to je prostě první selhání. Druhé je spoluspalování biomasy. To je podle mého názoru prostě podvod, kdy velké elektrárenské firmy háží do fluidních kotlů také trochu biomasy. Pán Bůh ví, jak je to s tím vykazováním, pán Bůh ví, jak je to s obsahem jaksi vody v tom spoluspalování. Ale hlavně je to tak blbě špatně zregulováno, že se dováží ta biomasa 200-300 km do těch velkých zdrojů.
odsává biomasu, která by zbytkovou z lesa, která by byla potřebná pro lokální výrobu, lokální využití, paletárny, které by to dodávaly pro zase pro místní spotřebu. A zase je to vlastně zneužití té dobré myšlenky. Tady už podle mého názoru selhal regulační úřad. Další selhání, které teď nově se nastavilo v novém zákonu, odpad. Podporuje se spalování odpadu. Takže namísto toho, aby tady byla státní politika, která vede k minimalizaci odpadu, komunálního odpadu, která ten odpad využije materiálově, vytřídí, vyrobí kompost a teprve ten zbytkový odpad, který se nedá nijak vytřídit, využije energeticky, tak namísto toho nastavila ekonomicky pravidla tak, že se vyplatí spalovat odpad bez vytřídění a budou na tom rejžovat zase další peníze a budeme to vykazovat Evropské komisi jako plnění klimatických cílů. Takže ten problém podle mého názoru vždycky prostě tkví v tom, že do toho vejdou nějaký silní hráči a odpovědí na to skutečně jsou i podpora těch malých zdrojů, ale to, co já vidím, prostě velmi kritický je postoj energetického regulačního úřadu a vaší paní předsedkyně. To by měl být úřad, který je naprosto nezávislý, který prostě určuje a nastavuje pravidla, pokud možno s nějakou prostě jistotou toho předpokladu. Ne, že na té dálnici najednou ERÚ zastaví a řekne, dál se nejezdí, už to stálo moc. A teď si vemte, že tady rok a půl se připravuje nový zákon. Ten zákon nějak se lidé naučí, je to složité, je to komplikované, ale dalo by se s tím žít. Přeci investor, když chce dělat bioplynovou stanici nebo když chce dělat malou větrnou elektrárnu, tak do toho musí vidět, než jde do banky si pro úvěr a celý ten projekt připravuje. Ale energetický regulační úřad tři měsíce po té, kdy zákon byl nabyl účinnosti, část nabyl účinnosti až od příštího roku, řekl tak a od roku 2014 končí veškerá podpora obnovitelných zdrojů. To je vzkaz všem investorům domácím i zahraničním, jděte pryč, odsud už pryč, tady už to stálo moc, už nechceme vůbec nic, teď se tady budou budovat jaderné elektrárny, ať to stojí, co to stojí, budeme pokračovat v rozvoji uhlí, v roce 2040 máme představu, že tohle je perspektiva České republiky a nám absolutně ujíždí vlak, protože okolo nás ten vývoj jde úplně odlišným směrem. A ukazuje se, že obnovitelné zdroje nejenom, že jsou trendy, jsou moderní, ale hlavně jsou a budou velmi, za velmi krátkou chvíli absolutně nejekonomičtější. Budou přinášet lokální zaměstnanost, budou nás vyvazovat ze závislosti na dovozech energií, budou nám pomáhat řešit problém klimatické změny, vyčistí ovzduší v obcích a tak dále. Ale vlastně postoj státu, postoj ministerstva průmyslu, vlády, příští týden se má projednávat státní politika, postoj energetického regulačního úřadu jde na ruku ČEZu a těm velkým hráčům a vlastně brání téhle změně, která jinak by se spontánně k nám přenesla. Aby to nebylo všechno tak černobílé, já zase registruji i na straně těch velkých hráčů jistou rostoucí nervozitu z nového chování energetického regulačního úřadu. Nakolik je to reálné? Tak já bych nejdřív odpověděl. V roce 2009 jsem doopravdy nebyl ještě na energetickém regulačním úřadu, nicméně informace, které mám, tak souhlasím s tím, že to byla částečně chyba energetického regulačního úřadu, ale zároveň musím konstatovat, že to daleko větší chyba byla vlády. A každý může teď jít do vlády, každý se může podívat na to, jaká byla hlasování, protože energetický regulační úřad apeloval na to pozor, ta výkupní cena je příliš vysoká, ty podmínky jsou nastavené špatně, kdežto náš zákonodárce řekl ne, ne, ne. A přímo se může jít do té vlády a kouknout se, kdo hlasoval proti tomu a kdo hlasoval pro. Takže není to jenom na tom energetickém regulačním úřadu. Takže určitě tam byly i nějaké zájmové skupiny. Co se týče nezávislosti, tak já silně věřím, že energetický regulační úřad od příchodu paní předsedkyně se chová velice transparentně a jde i proti velkým hráčům, že se chováme se, snažíme se ten systém narovnat, aby byl co nejvíce transparentní, snažíme se nejenom jít proti malým hráčům, ale i proti velkým hráčům, nebo říkám proti, nejdeme proti, ale samozřejmě snažíme se zregulovat, snažíme se nastavit ty podmínky, aby nezvýhodňovali ty velké hráče
po případě, aby ty malé hráče na tom nebyly, aby na tom nebyly nějak byti. Takže jako to si myslím a zatím určitě stojím, že od příchodu paní předsedkyně všichni účastníci trhu cítí, že na energetickém regulačním úřadu přišla velká změna, že se tam dějí věci, které se doteďka nedělaly, že ty kontroly doopravdy probíhají daleko důkladněji a že se ty jednotlivé materiály daleko více prostudovávají. A věřím, že pan Bursík bude spokojený, až uvidí nové cenové rozhodnutí, kde se doopravdy snažíme jakoby podpořit ty malé zdroje a ty účinné zdroje, ty efektivní zdroje. To je důležité říct, že doopravdy zaměřili jsme se na ty účinné zdroje. A samozřejmě souhlasím i s tím, že je potřeba, aby ty zdroje, které tady budou nově vznikat, aby vznikaly v tom místě, kde je ta spotřeba, aby jsme nebyli ty ztráty v distribuci. Ideální řešení, vesnice, bioplynová stanice, dojezdová vzdálenost, biomasa, všechno se to tam spotřebuje, mám tam výrobu tepla, mám tam výrobu elektřiny, suším si tam peletky, přes léto, když nemám odběr tepla, budu tam sušit peletky, nebo budu tam vytápět bazén. Určitě těch možností prostě je celá řada, ale musí to být takové ty projekty, jaké byly vidět i v tom filmu. Tam byla celá řada takovýchto projektů, těch soběstačných vesnic. Nemůže to být to, že vznikají bioplynové stanice, velké projekty, velké developerské projekty bioplynových stanic, které jsou už na 2 MW, aby se vyráběl ne ten bioplyn, ale aby tam byl biometan. To jsme taky upozornili, pozor, ten biometan, může to být velký problém, protože na výrobu biometanu už potřebujete víc toho bioplynu, protože to je 95% metan. Takže na tohle mi upozorním, že dejme si na to pozor a přemýšlíme o tom, jak ty projekty koncipovat a kde ty projekty stavět. A když děláme ty kalkulace, tak samozřejmě zohledňujeme jenom ty projekty, nebo respektive ty naše výpočtové metody, jdou právě na ty projekty, které jsou efektivní. U bioplynových stanic teď máme, že chceme, doteďka bylo 10% využití tepla, teď už je 20% využití tepla. Co se týče spoluspalování biomasy, to byla vyhláška 502, my jsme avizovali a žádali jsme Ministerstvu průmyslu a obchodu, který je garant této vyhlášky, aby tu vyhlášku změnil, že ta vyhláška není v souladu se zákonem, tak jsme to udělali jsme to sami. V současné době se budeme snažit, aby ta biomasa, nebo respektive to spoluspalování, aby bylo dobře podporováno, ale pouze v kombinované výrobě. Protože můj osobní názor je, že z biomasy se nemá vyrábět elektřina, ale z biomasy by se mělo jako efektivně vyrábět teplo, což je nejlepší zdroj. Díky mnohokrát a já bych chtěl, ještě než se vrhneme na otázky od diváků, ještě jeden dotaz, nebo na vás, na všechny. Milan Smrš už to zmínil a to je, že energie se a výroba energie, suroviny pro výrobu energie jsou čím dál tím víc strategickou záležitostí. Už 15 let minimálně Evropa bedáká nad tím, jak moc je závislá na Rusku. Viděli jsme to za posledních několik zim několikrát, že byly přerušeny dodávky plynu nebo i ropy. To, co jsme viděli v tom filmu, vidíte to jako řešení, které by pomohlo odbřemenit tu závislost na dovozech ropy, plynu? To je určitě nebo komplex řešení obnovitelné energetiky jedinou cestou, jak tomu zabránit. My víme přece, že třeba NATO v roce 1999 přijalo novou římskou konvenci, které praví, že jeho výsostným úkolem není jenom obrana členských států, což bychom ještě mohli chápat, ale také obrana jejich zájmů. To znamená, že my tamhle vidíme ropu, tak si pro ní budeme. To přece není možné, takovýhle svět nechceme. To je jedna věc, ale tady je spousta technologií, které nebyly zmíněny. My nepotřebujeme ani ropu, my nepotřebujeme ani zemní plyn, protože dneska se v Německu vyvíjí a už se staví tedy tak
víceméně provozní už technologie, kdy se z přebytečné elektřiny a oxidu uhličitého ze vzduchu dělá syntetický metán s docela zajímavou účinností. To znamená, my nepotřebujeme v budoucnu ani ten ruský plyn. A kdybychom ty peníze, které tady chceme investovat do jádra, což asi uvidíme, kolik to poroste, protože když to srovnáme s tím, jak to roste ve Finsku, jak to roste ve Francii při stavbě EPR dvou reaktorů, tak asi můžeme čekat něco horšího než analogy v České republice. A potom tedy, kdybychom tyto peníze dali třeba do výstavby takovýchto výroben, tak bychom se mohli jednoduše potýkat s přebytky proudu. Jedna naivní odpověď. Energie kolem nás je nekonečno. To se prostě jako ví, že a jenom my nevíme, jak ji získat. A já, když jste řekl, zmiňoval třeba to printed electronics, která se používá prostě na ty tištěný fotovoltaické zdroje, tak to bylo to, co mě vedlo k založení Nano Energy. Smyslel jsem si, že to budeme vyrábět a budeme to prostě dělat. A v roce 2005, když v Kalifornii prostě jsem viděl, jak to všechno funguje, jak už to jede na těch tiskařských strojích, to říkám, tyjo, 2007, ale to už bude všude, to bude na těch pan, prostě přesně, to bude na těch sklech. A ono 2007 a nic, že? 2008 nic, a jako dneska, to je super, ono to už to jako někdo dělá a vlastně se to stejně neuplatí. No, tak prostě jsme se pustili do toho, že jsme si řekli, OK, tak musí se nejdřív vytvořit nový koncept s tou energetikou, jakým způsobem budeme mezi sebou šérovat. Je jednoznačné, že každý z nás bude mít a vlastnit nějaký malý energetický zdroj, jestli to je pro notebook, pro telefon nebo pro domácnost, a vždycky v nějaký moment tu energii budeme potřebovat víc, než ji nám ten zdroj přináší, a nějaký moment ji zase budeme potřebovat méně. A teď jde o to, jakým způsobem teda nastavit ten nový systém, jaký budeme shareovat, jakým způsobem to budeme tlačit přes ten současný systém. My tam vidíme, že tam jsou nějaké možnosti. To znamená, právě nanotechnologie nás přivádí na úplně nový pojetí světa, nejenom v té úrovni materialistické, ale i v té duchovní. Já si myslím, že se to protíná. A tam znovu se vracíme k té revoluci. Tam ono se asi nemusí nějak dlouze diskutovat, co má změnit regulační úřad, co má změnit ČEZ nebo něco. Já to prostě vidím tak, že to se nedá prostě zastavit. To už jako jednoznačně proběhne. Tak já si osobně myslím, že jakákoliv závislost na čemkoliv je špatná. Česká republika je na tom ještě hůře, že v současné době už začínáme být i závislí na dovozu potravin. Byl jsem na hospodářské komoře, kde jsme se bavili na touto problematiku a říkali jsme, že s tím prostě budeme muset něco udělat a snažíme se podporovat zemědělce. Tudíž závislost na v tomto případě ruském plynu samozřejmě je taky velký problém. Tohle je podle mého názoru částečné řešení. Co se týče těch investic, které v současné době se nějak plánují do výstavby Temelínu, myslím si, že pokud by se tyto investice daly investiče, ne jako provozní podpora, ale jako investiční podpora pro velice zajímavé projekty, které budou z obnovitelných zdrojů, které budou šetrné k životnímu prostředí, které budou potom soběstačné, že se do toho nebude muset nějak investovat jako by dále, aby jsme neplatili 20 let provozní podporu, aby jsme neplatili 20 let nějaké doplaty na to, tak to je ten správný směr. To je ten správný směr. Ne, že tady budeme stavět projekty, na které potom 20 let budeme všichni tady doplácet. Investiční podpora cíleně zaměřit projekt rozumný, soběstačný, ano, do toho jít, to je ten směr. Já myslím, že tohle je doklad, že časy se mění i v České republice. Protože si vzpomínáme, v Německu ještě před 10 lety se většina společnosti smála, vysmívala fotografiím Jošky Fischera, a pozdějšího předsedy Zelených, který v teniskách pobíhal po Bundestagu a byly fotografie, jak se nechával přivazovat řetězy před jaderné elektrárny, jako nesouhlas s výstavbou jaderných elektráren a transportem paliva. A najednou se to stalo vlastně v Německu mainstreamem a nerozlišíte mezi politikem CDU, CSU, SPD, kromě FDP, všichni vlastně tohle si vzali kompletně za své. A teď se podívejte na pohled na výstavbu Temelína. To se mění teď v posledních týdnech, jak se vlastně objevují zprávy, když se ukazuje, že při racionálním pohledu se ta investice vůbec nemůže vyplatit, protože prostě všechny odhady minimálních tržních cen elektřiny,
které by zajistily rentabilitu Temelína při těch investicích nějakých 200 miliard korun, když se vezmeme úvěr s 5% diskontem, tak je to 400 miliard korun, takže se to vlastně nerentuje. Vůbec není možné to realizovat. A teď vlastně já slyším z různých stran, dneska ráno jsem byl na konferenci, kde byl bývalý ředitel ČEZu Míl, který jednoznačně mluvil vlastně stejně jako vy. A vlastně už se odhodlávají lidé k tomu, že takové to až do posud tabu, které všichni museli držet, protože tady byla ta vůle a to přesvědčení o tom, jak to jádro je nejlevnější a nejbezpečnější, tak najednou to začíná nějak korodovat, tenhle pohled, a koroduje mimo jiné tím, jak se prosazují obnovitelné zdroje energie proti nám, protože kdyby to tak bylo, jak jsme si mysleli ještě před pár měsíci, tak pak by asi v Německu stavěli jaderné elektrárny a nestavěli by, a v Evropě nedávali by 80% všech investic do obnovitelných zdrojů. Takže já to vidím pozitivně, ale pak jsou tady ta ale. A třeba já bych rád upozornil na jednu věc, budu končit. Hermann Scher, když tam byla celá ta pasáž o elektromobilitě, tak on mluvil, tím východiskem je elektromobilita postavená na obnovitelných zdrojích energie. To on zdůraznil. Vůbec nebyla řeč o tom, že by se využívala jakákoliv elektřina ze zásuvky. Ale podívejte se například České republiky. Tady Škoda Auto, a já jsem mluvil s předsedou představenstva, říkám, dejte pozor na původ té elektřiny, protože když si to nepohlídáte, tak to nejsou žádné nulové emise takového elektromobilu. Takový elektromobil, kdybyste teď připojili do zásuvky, kde máte 60% elektřiny vyráběné z uhlí, tak ten elektromobil není ničím jiným, než by přímo topem na kolečkách. Ona mě tak koukal a já jsem říkal, to bude trvat 14 dní, než jako schopné ekologické organizace vám rozsekají tenhle koncept nulových emisí. A budete muset slepit ty nálepky z těch aut, když tohle si nepovídáte. Ale nehlídej to, jde do toho společně s ČEZem a jako tenhle koncept prosazují, ale není to postaveno na té obnovitelnosti. Není to to parkování, jako bylo tam v té fabrice, že na střeše mají fotovoltaické panely a dobíjí ty elektromobily. Takže je potřeba si na tohle hrozně dát pozor a myslím si, že časy se také změní. Když třeba se podíváme na tu energetickou koncepci, tak představte si, že ministerstvo průmyslu plánuje, když máme teď 10,28% elektřiny z obnovitelných zdrojů, tak v roce 2040 typněte si, kolik plánuje ministerstvo průmyslu, že bychom měli mít. 15. 2040, 15. V Německu 70. Tak se na to podívejme, kde jsme, tak je dobré tohle mít na paměti a uvědomit si, kdo ty koncepty píše, komu mají vyhovovat, kdo je schvaluje, a nenechat se vlastně jako nenechat si otrávit ty obnovitelné zdroje energie a nepodlehnout téhle jednoduché argumentaci, že je to druhé, drahé, a že už jsme si ten svůj pokus vyčerpali, že teď počkáme, až okolo nás ty technologie vyvinou, až budou velmi levné, a pak nám přijdou, ale nám kompletně jak si unikne vývojová etapa a budeme na tom samozřejmě děti. Děkuji. Já vám děkuji všem čtyřem zatím. Dovolím si malé upozornění. Ten Temelín, to bude opravdu zkouška odvahy, protože, a teď se dopustím téměř žalovatelného tvrzení, podle informací zdrojů blízkých jaderné elektrárně Temelín jsou všechny pozemky mezi Temelínem a Českými Budějovicemi, kde je plánován v případě dostavby teplovod, už skoupeny firmami napojenými na jistého pána jménem Pavel Dlouhý. Což, jestli nevíte, tak to je údajně největší kmotr kmotrů, který sídlí na Hluboké. Takže jeho zájem asi bude tu dostavu protlačit proti vašim zájmu nebo našim zájmu. Dotazy z publika. Když tak tam postaví cyklostezku, ano. Těma 20 miliardama, které jsou teda navíc zaplacený za tu solární energetiku, jestli se tam počítají nějaký protináklady
případně pokud by se snižoval výkon těch uhelných elektráren, nebo ty sekundární náklady. To znamená v tomhle těch uhelných elektráren asi třeba zdravotní náklady a u těch jaderných jako ukládání odpadu a tak. Rozumíte otázce? Milan Smrš. Tyhle ty externí náklady se zásadně nikde nepočítají. Já k tomu ještě něco dodám. Zítra, dneska ráno v koupelně poslouchám rádio a tam říkají, že znovu stoupne cena elektřiny a že kromě těch vícenákladů, těch zhruba 38 miliard korun, které platíme všichni na faktuře za elektřinu, chudáci, ještě stát do toho musí dávat dalších 11,7 miliardy korun a zítra bude vláda rozhodovat, že 11,7 miliardy to už je moc, tak dáme jenom 9,7 miliardy a zase zaplatíme ten rozdíl my. Ta realita je taková, že to, co do toho dává stát, to nejsou peníze, které jdou ze státního rozpočtu, z našich daní. To jsou peníze, které stát vybere na té dodatečné solární daně, o které tady mluvil pan Smrš, která byla uvalena na ty velké instalace dělané roku 2009-2010. Jsou to peníze, které platí firmy, které jako podíl z emisních, z ceny emisních povolenek. Čili ono to je 0 od 0 pojde a nejsou to žádné další peníze. Čili tohle není třeba zahrnout. To není. Na druhou stranu těch vah by také měl vlastně být postaven ten efekt snižování tržní ceny elektřiny v důsledku právě především fotovoltaiky, ten takzvaný merit order efekt, který způsobuje jiné řazení zdrojů a zlevňuje se elektřina. Jenomže to zlevňování tržní ceny elektřiny se nikterak neprojeví nám na konečné ceně elektřiny, protože ten systém je nastaven na takzvaných flat tarifech. Prostě my máme ploché tarify jako maloodběratelé, které máme fixní, nezávisle na tom, jak vypadá tržní cena elektřiny. A když ta cena elektřiny v důsledku těch obnovitelných zdrojů energie v Německu a zároveň u nás jde dolů, tak se tím zvyšuje marže elektrárenských společností a nám se to nějak neprojeví. Ale to by se mělo také do toho započítat. Čili správná otázka, ty kalkulace jsou v tomhle jaksi velmi jednostranné a neberou vůbec v úvahu externality, poškození životního ovzduší, zdraví, klimatu, koroze budov, degradace lesů, půdy a tak dále. To, co je vlastně objektivní metodou externí vypočítáno na Centru pro otázky životního prostředí Karlovy univerzitu a co by správně bylo, mělo být také za to v úvahu a mělo by to prostě stát proti tomu. A pak by měla být celospolečenská etapa o tom, tedy jakým těm cestám dáme přednost, ale měli bychom srovnávat ekonomiku všech těch možných typů výroby a i budoucí ekonomiku. A to se vůbec neděje, něco takového vůbec není k dispozici. Tak, já bych nejdřív chtěl upozornit, není to 20 miliard, ale je to 24 miliard. Přesně. Tak, co se týče té ceny, tak ta cena se stanoví jednou za rok. V současné době se plánuje, že by se to aktualizovalo jednou za půl roku, kdy samozřejmě ta cena se odvíjí i od té silové složky, plus je tam několik dalších faktorů, které do té ceny se započítávají, je to poměrně složitý vzorec. Na druhou stranu musím oponovat s těmi 24 miliardami. Řekněte to té rodině, která je čtyřčlenná rodina, žena, dvě děti, řekněte jí, že těch 24 miliard, že ve skutečnosti, že to je dobře, že to platí. Řekněte, že vlastně ona ušetří na tom. Je to pro ní obrovská výhoda. Tohle nikdo slyšet nechce. Tohle vůbec nikdo slyšet nechce. A další věc, co je, vy stejně, vy máte tedy ty obnovitelné zdroje, ale stejně v záloze musíte mít nějaký zdroj, který je uhelný nebo z plynu, který vám bude tu síť kompenzovat. Protože co se samozřejmě s tou sítí stane, když přestane svítit slunce a ty fotovoltaické panely vám nedodávají elektřinu. Vy to musíte někde vyrovnat. Takže v praxi to funguje tak, že ačkoliv vy máte elektrárnu, která je na solární panely, tak vedle elektrárna, která je uhelná, a ta uhelná elektrárna nejede na 100%, ale jede třeba na 3, na 4, na 10%, jenom aby se udržovala ty teploty, které potřebuje, aby ten start nebyl zas tak dlouhý. A v případě, že přestane svítit slunce,
tak ta elektrárna naběhne. Takže ono to není tak, že bychom vzali, tak tady máme elektrárnu solární panely, tak tady škrtneme elektrárnu náklady, která je na uhlí. Bohužel to takhle úplně nejde. My nesmíme ani naznačovat. Ale prosím vás, tady se dlouhou dobu benefituje z toho, že fundament elektřiny je prostě velice složitá a komplexní záležitost. Nám to trvalo roky, než jsme to trošku pochopili. Myslím, že to trošku chápeme. Všimli se z toho i v Belgii. Dneska chtějí po nás, abychom zvýšili likviditu spotového trhu, stejně jak se nám to podařilo v Čechách. Sadím se, že někdo v Čechách stejně neví, že se nám to podařilo, a je to stejně jedno. Ale vy nám to víte vydělat. Ale samozřejmě my na to můžeme vydělat a 30% z toho zisku posíláme do Afriky, aby se to zase v mikropůjčkách mohlo někam dál půjčovat. A nepotřebujeme to nějak dál rozhlašovat, takže teď jsem to rozhlásil. Ale určitě je to tak, že vůbec energetika je prostě strašně zajímavá věc z toho světa matematiky. A myslím si, že ten systém, jak je momentálně nastaven, je hodně neefektivní. Ty neefektivity, tady lítají neustále miliardy z jedné strany, z druhé strany, ale třeba napravení určitého integrálu třeba v daném správném místě znamená úsporu obrovských částek. A já vůbec nevím, jakým způsobem ten systém se s tím hodlá vyrovnat. A myslím si, že pokud se to podaří chytrým lidem dobře nastavit, tak máme možnost před sebou šetřit hodně peněz. A o těch penězích jsem ještě neslyšel, že by se o nich někde hovořilo, takže já jsem zvědavý, kdy se na ně přijde. Dobře, ale rozumím tomu tak, že vy dokážete vypočítat ty parametry tak, aby ta uhelná elektrárna nebyla potřeba? Ne, ono to je trošku jinak. Ono samozřejmě ty špičkovací zdroje nebo takzvané podpůrné zdroje se spouštějí nějakým způsobem z velícího stanoviště ČEPSu a vůbec to nemusí být zrovna ten zjednodušený příklad. Bohužel právě to zjednodušení vždycky je hodně zavádějící, já bych ho vůbec takhle nepoužil, ale chápu, že se věci musí zjednodušovat, abychom vůbec byli schopni nějak o tom pohovořit. Takže to nechci se zase vymezovat nebo navážet tady do pána z ERU, ale je to zkrátka tak, že ta dynamika je hodně veliká. Česká republika, fantastická laboratoř, nejdynamičtější zemí pro Evropu. Doopravdy máme tady co nabídnout všem státům v Evropě právě díky těm situacím, které nastaly. Takže všechno špatný k něčemu dobrý. A uvidíte, že do budoucna se ukáže, že dokonce z České republiky se bude čerpat vůbec budoucnost pro evropskou energetiku. Jsem velice přesvědčený, že to tak bude, protože máme tady skvělý inženýry v energetice, který zachraňují to, co se prostě někde v tom systému špatně nastavuje. A ty lidi to opravdu drží na bedrech, já to tak cítím. A vidíme to, že to dobře nastavené, ta sítě skvěle nastavená. Jako operátor s trhem nám nabízí vynikající nadstandardní služby, které ani Belgie ještě nemají. Takže já si myslím, že doopravdy jako my jako Češi, jako Česká republika, ku podivu, neustále mě to udivuje, máme fantastický lidi na fantastických místech. Když to trošku budeme zhoralý by řídit, tak to bude úplně super. Já jsem chtěl říct jednu věc, jako představte si, že máte systém, že vám obchodník nabídne hodinový tarif elektřiny, představte si, že máte vybavení v domácnosti, kde ta největší spotřeba, jako je třeba pračka, myčka nebo nějaká akumulace tepla, že tyhle spotřebiče dokáží s tím elektroměrem komunikovat tak, že když tam zadáte, že potřebujete mít to prádlo vyprané druhý den ve 12 hodin, tak si to samo sáhne po tom tarifu, který je pro vás nejvýhodnější a vlastně pod tím optimalizuje to vaše spotřebitelské chování. To si myslím, že asi každý z nás by jako rád bral, protože teď nemáme vůbec žádnou, teď je to úplně jedno. Jestli to pustíte ve špičce odpoledne, kdy běží fabrika, ta elektřina je nejdražší, nebo jestli to pustíte v noci off-peak, kdy ta elektřina stojí prostě pětkrát méně nebo více, tak je to úplně jedno, to vaše chování nic neovlivní. Já o tomhle mluvím, protože že tohle prostě souvisí s modelem, který je postaven na tom, že ty jednotlivé malé decentralizované zdroje, kterých jsou tisíce a desetitisíce, postavíte dohromady do modelu tzv. Virtuální elektrárny, kdy ty zdroje si navzájem vyrovnávají odchylky, takže když někde
zrovna je mrak a nesvítí slunce, je menší výkon, tak zrovna na jiném místě fouká, je možné to takhle postavit. A to, co já chci, proč to tady říkám, je prostě vyvrácení jednoho mýtu, který v České republice se velmi, se konstantně opakuje, že totiž obnovitelné zdroje jsou dobré, ale jsou drahé a vždy to bude pouze doplňkový zdroj, protože pro rozběhnutí toho průmyslu a té ekonomiky my potřebujeme ty tvrdé, velké, jaksi centrální zdroje. A proti tomu stojí takové analýzy jako, nebo studie, které třeba udělala jedna z velké pětky konzultačních firm PricewaterhouseCoopers, která ukázala, že Evropa by mohla být v roce 2050 ze 100% zásobována elektřinou z obnovitelných zdrojů. Trochu si tedy vypomohli ze severní Afriky. Jsou jiné studie, které ukazují, že by to šlo i bez té pomoci ze solárně termických elektráren ze severní Afriky. A že takové systémy je možné postavit. Univerzita v Essenu v Německu udělala model, je-li možné teoreticky, že Německo 100% poběží na obnovitelnou elektřinu. A ukázalo se, že ano. A tohle je, myslím, důležité říci, protože to potom s proměnutím vyvrací tu tezi, že vždycky ještě musíte mít vedle tu uhelnou elektrárnu, která je připravená, která vám nastavuje. V tom modelu dnešním, tak jak je nastaven a postaven, ano. Ale při přechodu na ten nový model, a skutečně, jak si dostaneme-li se, projdeme-li tu revolucí, tak toto potřebné není a budeme se moci těhle zdrojů zbavit. Jenom maličkost, vlastně tady, co říkal pan Bursík, já k tomu takovou srandu věc, já chci tomu říct, že my jsme v podstatě představili, byl jsem požádán korejskou stranou představit náš koncept v Soulu, a tam jsme představili, jakým způsobem by měly být třeba řízený jedno z nejmodernějších vůbec obcí u nás, která se tím zabývá Knižice, tak my jsme to tam představili. A představte si, co se stalo, že teďko do Knižice zdejí Korejci, se na to dívali. Takže co se týče toho chytrého měření, já jsem to říkal, že to určitě je správný směr a že je potřeba a už myslím, že už tady pilotní projekty jsou, podle mě. Vláda napsala Evropské komisi, že to pro Českou republiku není výhodné a že to nebudeme implementovat, to víte taky. Takže vy máte vlastně jako velmi odvážný názor, který jde jako státní úředník prezentujete. Ano, já si myslím, že tam to bude zase spojené s těmi vícenáklady, které tady slyším, že vícenáklady na OZE žádné nejsou, ale já když se potom každý měsíc kouknu za účet za elektřinu, tak je tam prostě vidím. Takže ty vícenáklady a to samé s těmi chytrými měřeními je evidentní, že z toho budou určité skupiny profitovat opět na úkor zákazníka konečného. To si myslím, že je ta hlavní hrozba, nebo respektive čeho se ta republika bojí. Pokud to bude správně nastaveno, tak ano, bude profitovat ten zákazník, protože se mu to nastaví. Problém je v tom, že dle mého názoru ty jednotlivé skupiny potom tu službu budou spoplatňovat, že si najdou nějaké jiné řešení, jak se dostanou k těm ziskům, které mají. Další otázka. Dobrý den. Myslím, že nezaznělo třeba v tom filmu, že většina nových obnovitelných zdrojů v Německu vlastní prostě lidé, malé firmy, podnikatelé a vlastně ty velké čtyři firmy vlastní jenom několik procent obnovitelných zdrojů, takže vlastně ta demokratizace tam probíhá. Zároveň i ta veřejnost podporuje rozvoj obnovitelných zdrojů. 80% obyvatelstva vám v průzkumech řekne, že chce přispět víc na obnovitelné zdroje a že je pro rozvoj obnovitelných zdrojů. Tyto výzkumy já vám můžu poslat na váš úřad, protože se divím, že vy najednou říkáte vlastně na co by se měli ve státu vydávat peníze. Vy byste měli dohlížet na to, aby se nějak neplýtvali v té energetice, ale prostě ČES přes 40 miliard zisku. ČEPS má taky zisky, nechápu, proč by měl mít ČEPS zisky. A prostě v Německu to veřejnost podporuje a rozhoduje o tom prostě vláda, která má mandát od lidí, za co se mají vydávat peníze a oni mají nižší poplatky za správu sítí, tam si to zařídili a prostě vláda chtěla přidat na obnovitelné zdroje, ale nepřidávala na ty sítě. V Čechách se zvyšuje DPH, proč musíme zvyšovat DPH na energetiku? Mně se nelíbí zvýšení DPH na energetiku, ale líbí se mi příspěvek na obnovitelné zdroje, protože si myslím, že to má spoustu dalších benefitu. Poslední věc v Německu, před pár dny tam měli 50% obnovitelných zdrojů elektřiny v určité hodiny
dne, což je převážná většina. Fotovoltaiky mají teďka 30 000 megawattů, což je 15x víc než v České republice fotovoltaiky. Jde tu o decentralizaci vlastnictví. Já ty čísla můžu říct přesně, protože to znám. 51% v Německu je vlastněno soukromými osobami a soukromými zemědělci. Pak jsou tam třeba nějaká skupina, asi 15% jsou projektanti, to taky nebudou nějaký velký mamutí firmy nejspíš. A ty velké banky a velké energetické firmy mají dohromady asi 20%, asi pětinu. U nás, já nevím, tu vlastnickou strukturu jsem nikdy nenašel, ale předpokládám, že to bude tak opačně, ne-li ještě hůře. Ale já jsem chtěl, furt se tady hovoří o té ceně, jaká to je hrůza, že teda se platí o 100 korun víc. Já nevím, jestli si my dobře uvědomujeme, kolik platíme třeba za deregulované nájmy, že platíme třeba o 3 nebo 5 tisíc měsíčně víc, o tom se nemluví, říká, že to je férové, co za to vlastně máme, že? Nebo že platíme obrovský podíl ceny vlastně jakýhokoliv zboží, jsou úroky z úvěru. Je to prostě takhle nastavený, ano, banky vydělávají, my to víme, že jo, nic z toho nemáme. Tady z té energie, podle mě to je férově přiznaná cena, a my za to máme o trošku lepší, čistší životní prostředí, že jo, například. Další profity, které tady byly zmíněny. Já bych tomu chtěl říct svůj názor, že nesouhlasím vůbec s tím poplatkem za podporu za obnovitelných zdrojů, protože proč se teda neplatí poplatek za stavbu dálnic. Abych třeba si potom chtěl zvolit, že chci platit nějaký jiný poplatek a maminka doopravdy s dítětem, že jo, rozvedená, nebo jak je ten případ, proč by měla platit jako za solární elektrárnu tamhle na poli. A proč je ten systém takhle nastaven? Já jsem vlastně dostal tu odpověď, jak je, proč kdo to vlastně takhle nastavil a proč teda jiný náklady státu nejsou takhle přímo převedeny. Já tam vidím jediný pozitivní bod, že se zjistilo, že se tady plejtvá s penězi, protože se najednou všichni koukli do toho vyučtování a zjistilo, že ty bláho, tolik se platí a příští rok budu platit tolik víc. Kdybych dostal nějaký takový vyučtování za dálnice, tak jsem možná zjistil už před 15 lety, že platíme sakramentsky hrozně moc, jako ne. Když to přece jednoduchý, já furt to nechám. Tak já prosím vás ještě ozřejmím tu informaci, kterou podá energetický regulační úřad, že se chystá zastavit podporu. Existuje tady dokument, který se nazývá Národní akční plán, kdy ten Národní akční plán přesně definuje, jaký energetický mix budeme mít v České republice. Ten Národní akční plán je do roku 2020, je to, že jsme se jako Česká republika, stejně jako Evropská unie, zavázala k tomu plánu 2020, kde v České republice jsme se zavázali na 13,4, my jsme řekli 13,5 % obnovitelných zdrojů. My jako energetický úřad, který máme ty statistiky a který to kontroluje, říkáme pozor, tady ten šuplík, kde je například fotovoltaika v Národním akčním plánu, bylo dáno číslo X, ve skutečnosti je už 2X. Tenhle šuplík je vypotřebovaný, pojďme na ty další šuplíky, které vypotřebované nejsou. Tohle říkal energetický regulační úřad. A i ta analýza, která byla toho NAPU, vycházela z toho, že vlastně letos bylo 10,28% obnovitelných zdrojů. Máme zavázali jsme se 13,5. Z našich analýz vyplývá, že bychom vlastně v roku 2014-2015 už dosáhli toho slíbeného procentuálního podílu obnovitelných zdrojů. My říkáme, čím rychleji se tam dostaneme, tím to bude pro nás hůř, protože ty technologie jsou dražší. Počkejme a pojďme tak, jak to říká ta Evropská unie. Pojďme v souladu s tou Evropskou unií, protože ty náklady, všichni jsme to slyšeli, ty náklady, co, a to tady máme ze skutečnosti, ty solární panely prostě klesají. Dneska, když si koupíte solární panel, tak zítra ten solární panel má úplně jinou hodnotu. Ta cena pořád jde dolů, těch nákladů, těch investičních nákladů. Proto říkáme, pojďme, držme se toho Národního akčního plánu, pojďme si toho, k čemu jsme se zavázali a dostaňme se do té pozice, kterou jsme slíbili, protože potom ty náklady budou přijatelné. A i jsme avizovali, jsme říkali, když by se zjistilo, že
nesplníme těch 13,5, tak je dostatek ještě času, stále je dostatek času tu podporu znovu pustit, znovu otevřít v těch daných škatulkách, v těch daných zdrojích, které potřebujeme do toho národního akčního plánu jakoby doplnit. Takže tohle je to, co energetický regulační úřad říká. Všimněte omluvou, já jsem neuhlídal hodinky, takže poslední rychlý dotaz. Jo, já si chci zeptat, aby se mě zeptal, a jak je to s tím, že máme nějakou sluneční energii, která jde na Zemi, a máme nějakou spotřebu energie jako svět, tak jakým je to poměru a z té spotřeby, kolik spotřebováváme na různý přesuny, dopravy a podobné věci, jestli to víte? Do atmosféry přichází 8000x více energie, než tato civilizace spotřebovává z fosilně jaderných strojů. 8000x. To samozřejmě neznamená, že bychom takovýhle číslo z toho mohli dostat. Ale to asi ani nepotřebujeme, jsme šílení. No a ty podíly, ty jsou samozřejmě různý v různých částech světa. Třeba v Evropě se na vytápění budov, nebo vůbec na provoz budov, to znamená teplá elektřina, většinou spotřebuje tak mezi 30-40% na dopravu, asi třetina, ten zbytek je průmysl a zemědělství. Tady je několik tragických momentů, napadá, že bych to trošku rozšířil tu odpověď, a to je energetická závislost zemědělství. To je věc, která nás může vehnat do absolutního úzkého prostoru, protože třeba ve Spojených státech se spotřebovává 15-násobek energie na vypěstování jednotky energie na poli. V Evropské unii je to lepší, je to jenom 5-násobek. To znamená, my vlastně projídáme v tuto chvíli za oilpeakem se nacházející ropu, a to nejenom ježděním po tom poli, ale taky především hnojením, protože to se všechno dá z té ropy a pesticidama a tak dále. Čiže tohle to vidím jako nejtragičtější teda moment celý té energetiky, ale i tohle má řešení. Tak, ještě jednou se omlouvám a obdivuji vaši vytrvalost. Neuhlídal jsem hodiny. Děkuji Milanu Smržovi, Petru Rokůstkovi, René Medvědovi a Martinu Rusíkovi a vám všem a někdy příště nashledanou. A nesmím zapomenout poděkovat Aerofilms, který to vymysleli společně s Nanotechnologies Česká republika. Přijímáme něco vymyslet.